Jdeme na poslední, nebo předposlední bod programu. Poslední bude potom rozlučování dojemné a utírání slz a tak. Lightning Talky asi znáte z minulých ročníků. Je to takový ten formát, ve kterém máme 5 minut času a takový ten formát, u kterého potřebuju vaši asistenci. Když uběhne 5 minut času, tak Martin tady začne mávat rukou a my všichni začneme tleskat, takže speaker už nebude mít možnost pokračovat dál ve svém talku, i kdyby chtěl, a vytleskáme ho z pódia, což je takové pozitivní rozloučení. Věřím, že jsou všichni nabušení přesně na 5 minut. Jo. Takže funguje to. Já už to... Filip vás nějak rozjařil. Tak jo, časomíra připravena. Tak, dobrý den, já jsem z firmy Czech Games Edition a my jsme vznikli v roce 2007 a od té doby vydáváme deskové hry. Tady na obrázku vidíte naše, řekněme, nejpopulárnější hry, my jsme jich vydali ještě výrazně víc. Bohužel my nemůžeme být živí jenom z jaksi českých verzí a tak děláme verze tak jak jako všude možně do světa, kde prostě naše hry chtějí, tak tam jim uděláme lokalizovanou verzi. Samozřejmě nejvíc toho prodáváme v Americe. Nicméně, ačkoliv teda jsme taková víceméně analogová firma, že vydáváme v podstatě produkty z papíru a tak, tak v podstatě využíváme dost i programování. Tohle to je náš systém, který používáme pro testování a ladění našich deskovek. Vychází to z toho, že já sám jsem programátor a vlastně náš hlavní autor her je Vláďa Chvátil, kterého možná můžete znát jako autora Fish Fillets, Original Wars, podílel se na UFO, takže proto jsme začali s tímhletím. No a když jsme uviděli tohleto zařízení, když jsme shodou náhod ve stejnou dobu, kdy to začali prodávat, byli v Americe, tak jsme si řekli, že pro tohle chceme určitě dělat nějaký hry. Rozhodli jsme se první hru, kterou pro to uděláme, že bude Galaxy Tracker, protože jednak je nejrozšířenější naše hra a myslíme si, že se pro tohle docela dost hodí. Mimochodem prodali jsme zhruba 100 000 krabic téhle hry i jejich rozšíření. Tak ta hra je o tom, že tady je nějaká prostřední hromádka, ze které si všichni hráči berou dílky a staví si nějakou raketu, s kterou potom jako letí. Na té raketě je zapotřebí mít co nejvíc motorů, co nejvíc děl, co nejvíc kabin, co nejvíc nákladových prostor, co nejvíc baterek a tak dále, což se vám tam samozřejmě nemůže všechno vejít. No a ten vlastní let, který potom s tou raketou děláte, je za pomocí tady těch karet událostí, kdy každá z těch karet představuje nějakou událost, nějaké nebezpečí, které máte po cestě. No a vaším cílem je vydělat co nejvíc kreditů. Implementace toho, nebo konverze toho na tablet té stavěcí části je celkem přímočará. Z nějakého balíčku, z nějaké hromádky si berete dílky a dáváte si je na svoji loď. Potom je tam ta letová část, která jakoby není zas tak jakoby složitá, až na to, že vlastně musíte každou kartu potom implementovat zvlášť a je tam spousta pravidel vycházejících z té deskovky a tomu se musí hodně přizpůsobovat uživatelské rozhraní, aby to hezky fungovalo a tak. Jenomže deskovky oproti tomu, když si hrajete jako na iPadu, tak je tam jeden zásadní rozdíl. Deskovky hrajete s někým, na stole, s lidma, nehrajete to sami, kdežto u iPadu nebo prostě u Androidu jste typicky sami. Takže co s tím? Samozřejmě typicky se dělá to, že se vezmou boti a hrajete prostě proti AIčkům. Důležitý je samozřejmě mít i multiplayer, aby to tam jako hezky všechno fungovalo, jenomže oni deskovkáři jsou takový trošku zvláštní, že oni z webu jsou zvyklí, že hrají multiplayer takový asynchronní, že prostě zahrajou svůj tah, třeba zítra zahraje soupeř a tak dále. Což u toho trackera je trošku problém, protože tam je ta real-timeová část, kdy prostě všichni rychle staví a tak, což jako úplně nejde. No ale my jsme si řekli, že by byla chyba, kdyby jsme tam něco takového neměli, takže jsme se rozhodli, že prostě pro tu implementaci přidáme vlastně ještě nový režim hry, kdy je možné hrát na kola, spotřebovat nějaký akční body na to, že otáčím dílky, stavím si je na loď a tak dále. To nám navíc ještě umožnilo udělat pass and play variantu, kdy prostě s jedním iPadem si zahraje víc lidí. No, akorát, že prostě všechny tyhle režimy a tak,
tak nás jako donutili, že si musíme už prostě starat i o takové věci, jako udělat si vlastní server a řešit problémy, které jako možná se nezdají při implementaci deskovky, jako prostě co se stane, když někdo ztratí spojení, tak jako je fajn, aby to ty ostatní mohli dohrát, co se stane, když ty ostatní neodehrají včas a tak dále. A když už jsme v tom byli, tak protože to rovnou děláme multiplatformně, tak prostě zřizování profilů a tak dále. No jo, jenomže co když člověk není online, co když proti botům se mu to už vhrálo, no, tak jsme si říkali, že by bylo fajn, kdyby tam bylo něco, co jaksi umožňuje hrát i jako solovou hru, takže jsme udělali kampaň, takový kariérní mod, kde lítáte vesmírem, sbíráte kredity, děláte speciální zajímavý mise a tak dále. Jenomže na to, aby jsme tam mohli být opravdu speciální zajímavý mise, tak jsme tam museli začít přidávat věci, které v té deskovce nejsou, jako třeba například takovýhle explozivní dílek. To v té deskovce vůbec není. Museli jsme tam udělat takový věc jako tutoriál pro lidi, kteří deskovku znají, ale i pro ty, kteří prostě tu deskovku neznají. No a protože Galaxy Tracker byla naše jedna z prvních deskovek, tak ta grafika tam ještě nebyla tak dobrá jako potom v těch dalších. Ale bylo to dřív. Bylo, já jsem se koukal. Tak Petrovi děkujem za tolk, zkrátce možná o pár sekund. A už Tomáš přichází za tím, co se nám přepínají slajdy a já mám vám do režie, aby se tak stalo. Na počítač, klikátko hledáme a nacházíme. Asi to bude rychlejší, no, ať se všichni nezapínáme. Zvládneš? Jo, ještě nebo... Počkáme, tak teďka máš čas ještě se rozhýbat trošku. Počkej, teď do toho nemačky, já jsem domluvený z režii, že to všechno. Jo, já jsem tam si po straně, tady je toto. A mikrofon dáš tuhle, nemohl bych mít radši takový ten... Nemohl. Tak, počkej, čas. Takže, já mám tady stopky, ale oni se za chvilku vypnou, to je málo baterky. Každopádně, během vývoje mobilních aplikací můžete, a já vám přátelé garantuji, že jedno na jakékoliv platformě jste, tak i uděláte mnoho chyb. Ovšem pouze dvě z těchto chyb mohou vaši aplikaci zcela potopit. První z těchto chyb se nazývá strategické selhání. Ta druhá se nazývá taktické selhání. Mé jméno je Tomáš Jukin a jsem ze společnosti Juicimo, kterou spoluvlastním společně s jednou slečnou, kterou jste měli tu čest vidět s těmi androidními náušničkami a tamhle sedí. V Juicimo, stejně jako mnozí z vás, vytváříme mobilní aplikace. Ale to není to, o čem jsem se já tady přišel bavit. Druhou věcí, kterou si máme společnou s touto konferencí, je, že jsme dělali ty hezké bedžíky, o které hrajete v té hře, tak ty právě dělala kolegyně. Každopádně, já bych vám teď a tady přímo před vašimi zraky chtěl prozradit, co jsou ty dvě selhání a jak jim předejít. První, co si musíme říct, je, co to tedy způsobí, to selhání. Když máme nějaký graf, kde vidíme vaše potenciální uživatele, tak právě ta selhání, konkrétně to strategické selhání, může způsobit, že ti lidé, kteří by si vaši aplikaci stáhli ze storu, tak si ji nestáhnou. A pak máme selhání taktické, které způsobí, že ti lidé, kteří si vaši aplikaci odinstalovali a mohli by býti vašimi uživateli, jimi dlouho nebudou. Ano, přátelé. A teď tedy konkrétně. Co je toto strategické selhání? Tak jak vidíme, tak krásný příklad strategického selhání je, když vy prostě sfejlíte to, jak ta vaše aplikace vypadá v tom storu. Tady je nějaký příklad aplikace, jeden nějaký plesnivý screenshot. Ten je moc nepřesvědčí. K tomu nějaký popisek, kde autoři píší něco Thank everyone for bla bla bla. This version of To-Do Cloud is bla bla bla. What is that? What the hell? WTF OMG? Jo? Já nemám čas, já to nečtu dlouho, já neklikám na žádné more. Já prostě jsem velmi rychlý, přečtu první větu a oh my, jdu dál. Toto ne, přátelé, tudy ne, přátelé. To si nikdo nestáhne. To, co chcete, je například tohle. Krásné obrázky. Povšimněte si popisu nad těmi screeny. Jo, dneska už uživatelé ani ty screeny nepřečtou všechny. Popisek je taky rozumný, hnedka jsem happy.
A hnedka klikám na to buy a už se mi to instaluje, už to mám v tom storu. Opět samozřejmě žádné buy, to už tady padlo několikrát, jo. In a purchases, to je ta cesta, přátelé, to je ta cesta. Toto je strategické selhání a strategický úspěch. A nyní taktické selhání. Otevřu aplikaci a ejhle, login. Já jsem tomu uživateli nic nedal a už po něm něco chci. To on si nenechá líbit v žádném případě. Chceme se tomu vyhnout, jde to i lépe. Poskytněte mu nějaký obsah. Když nemáte žádný obsah bez toho přihlášení se, tak za A je něco špatně, ale i s tím se dá žít. Buďte jako Google, buďte jako nějaké další aplikace, Pinterest, opět známý. Poskytněte náhled, poskytněte to, co ten uživatel může mít, může získat za to, když vám dá ten svůj e-mail a ten svůj login. Toliko, přátelé, taktické a strategické selhání a jak mu předejít. A než odejdu, než předám slovo, tak ještě malé doporučení. Já nevím, jak vy, já nejen, že jsem si tuhle tu dnešní akci užil, ale já si ji stále ještě užívám. Ale i tato akce bohužel jednou skončí, ale nemusíme se věšet a házet si kabel, neboť budou další akce a hned na dvě bych vás chtěl pozvat. Ti z vás, kteří jsou iOS vývojáři, bych chtěl pozvat na Formobile, které se bude konat 24.6. tady za rohem v jiné budově. Víc informací vystaví ta Urlka. A ti z vás, kteří jsou Android vývojáři, tak tady bude velkolepá akce na půdě této fakulty a v této místnosti Google I.O. Extended Prague jen o den později. Takže doufám, že se uvidíme nejen na dnešní afterparty, ale i na těchto akcích. Určitě přijďte, mé jméno je Tomáš Jukin a rád jsem měl tu čest pro vás tady hovořit na Twitteru Inza. Děkuji. Tak máme ještě 27 sekund na otázky, ale nikdo se nehlásí, takže čas, hezky jsi to natajmoval. Tak, přehodíme slajdy, ty se zatím seznam s mikrofonem. Ahoj. Dobrý, takhle. Čím je to dopředu? Martin připravuje stopky a já uvádím Martina Suchana, který nám řekne něco o Windows Phone 8.1. Tak, ahoj, já jsem Martin a vyvím pro tuhle exotickou platformu Windows Phone a připravil jsem si pro vás krátký přehled o tom, jak se na tom platforma vede a co je nového ve verzi 8.1. Tak samotný Windows Phone je tady už skoro 4 roky. Verze 7 vyšla na podzim roku 2010 a asi se shodneme, že to nebyl žádný zázrak, ale troufnu si říct, že aktuální verze Windows Phone 8.1, že od verze 8.1 je systém konečně použitelný. Hurá. Jo. Je tam spousta zajímavých nových funkcí, nejen pro vývojáře, ale i pro uživatele. Namátkově takové tři funkce, které jsem vybral. Tak tou první je určitě tady ta sexy asistentka Cortana, která vám umí naplánovat cestu, odpovědět na co chcete, zobrazí připomínky a podobně. Další věcí, kterou mám asi nejradši, nebo taková největší novinka, to je Action Center konečně taky. Jedním tahem máte přehled, co vám aplikace posílají za novinky a můžete vypnout Wi-Fi, zapnout Wi-Fi, asi to znáte z Androidu a tak. A taková třetí pěkná novinka je paralaxní pozadí, který se vám scrolluje pod ikonama. Můžete si tam dát třeba vaší přítelkyni nebo Supermana podle toho, kdo je vám momentálně bližší. Jo, taky dobrá věc, ale potěší spoustu lidí. Jo. Takový číslo, který vás možná překvapí, je, že za víc než půl rok je v Česku, nebo jsou v Česku Windows Phony prodávanější než iPhony, ku podivu. Asi na to může mít vliv fakt, že průměrný iPhone stojí 17 000 a nejprodávanější Windows Phone 4 000, ale jako je tady jasný trend, že pro vývojáře to má smysl. Druhou věcí, která taky platformě hodně pomůže, je, že od verze 8.1 je systém pro výrobce zdarma, což podle mě hodně pomohlo Androidu před x lety, když začal se prosazovat. Už to nestojí nějakých desítky dolarů jako dřív. A nakonec taky, pokud jste vývojáři a chcete vydělat na platformě, tak dobrá zpráva je, že verze 8 i 8.1 pořád nemá žádný jailbreak, to znamená, nejsou tam pirátské aplikace a ani malware, takže lidi musí platit.
Jo, a tak teda konec teorie a co je tam vlastně novýho, hlavně je tam sdílený jádro s Windowsama, co máte v počítači, možná někteří z vás. A dále je tam novinka nativní vývoj v HTML a JavaScriptu, takže nemusíte znát C#, ani Visual Basic, ani C++, ale pokud jste webmástři, tak můžete vyvíjet nativní apky prostě okamžitě. Další velká novinka jsou takzvané univerzální aplikace. Když napíšete jednu pro Windows Phone, tak stačí opravdu minimum změn a běží vám i na tabletu, na PCčku. A navíc nejenom na tabletu a na telefonu, ale co slíbil Microsoft, tak už brzy budou univerzální aplikace i pro Xbox One. Takže když třeba vyvíjíte nějakou deskovou hru nebo logickou hru, tak pokud zainvestujete čas do Windows Phone, tak nevím, do půl roku, do roka vám to poběží i na Xboxu. A to je podle mě velká investice. A taky další výhoda, registrace na store stála dřív $99 na rok a 49 na store, jakoby ten druhý pro tablety. Teďka je to za 19 dohromady a pokud jste studenti, máte to zdarma, nebo pokud máte MSDNko, opět výhoda. Začím vyjet asi nic extra neznámého, potřebujete Windowsy 8 jedničky a nové Visual Studio. Upozornění na Windows 7 a starších to nepojede, což zjistilo docela z účastníků hackathonu, co bylo před týdnem. Ale třeba na Parallels nebo VMware to taky nerozběhnou, takže není problém i na Macu tady začít vyvíjet. A na čem testovat, tak buď můžete použít dobré emulátory, co tam jsou, anebo libovolný telefon s osmičkama, stačí stáhnout tuto aplikaci ze storu a můžete stáhnout update na Windows Phone 8.1 už dneska. To je dobrá věc. Pokud nechcete nic instalovat, vyvíjet, tak tohle taky novinka. To je webová aplikace, kde se zaregistrujete a můžete si naklikat vysloveně RSS čtečku na fóny i tablety během 5 minut a i deploynout do telefonu. Můžete vyzkoušet, jak to vypadá, je to fakt rychlý a jednoduchý. A zdroje pro vývojáře, jednak videa na Channel 9 a na články na Wikipedii od Nokia. A takové shrnutí, kdybych to měl sebrat, tak je to platforma, která pořád roste, když to nevypadá podle těch grafů ráno. Je nyní nativní vývoj v HTML, univerzální aplikace a hlavně Cortana, na kterou si můžete dokonce šáhnout pomocí API na zpracování hlasových příkazů, takže taky doporučuji vyzkoušet. A to je ode mě všechno. Pokud byste chtěli nějaké informace o vývoji, tak mě můžete najít na Twitteru anebo tady později. Díky. Takže 6 sekund na otázky pro Martina, nikdo se neptá. Další řečník, zatímco budu přepínat slidy, je Ian Hook. This will be a little practice of English, first English speaker today. So, get ready, I will just... Okay, so hello everybody. Two things you should know about me. Number one is I've been here for 4 years and I still can't do this presentation in Czech, so I apologize. Number two is I have no idea what has gone on here today at all. Not just because I'm English, but actually I'm a preschool teacher. I'm not a developer. So I'm here to tell you about Lipper Learning. Lipper Learning is our company, which is based on changing education for young children. So this is basically the current state of our education system in the world. 98% of children aged 5 are genius level at divergent thinking. And these are the skills which you guys use every day. It's problem solving, thinking differently about problems. But by the time they get to adults, it's just 3%. It's really a tragedy. So we wanted to solve that problem, and what we did is we went around the world, we took the best education systems around the world and the best from them, put them together to create our digital learning curriculum. This is 5 skills, fundamental skills, language, creativity, maths and science, and we put them together in a hub app, which we call the Gateway app on the side there. So basically what we're doing is teaching children all of the essential skills that they need to get from age 0 to age 6 and really have the best foundation for their learning. The reason we picked this age, incidentally, is because it's the age you can have the biggest impact on these children. So if you teach a child age 0 to 6 the most, they earn more in their job, they're more likely to graduate university, they're less likely to go to jail, for example. So yeah, it's really an important age.
And we work with the best people in the world. You hear that a lot in this business. The best people in the world. Yeah, right. Okay, but we really do. Srini's from Anathan. He's currently leading one of the education initiatives for Apple in India. Trip Hawkins. Some of you guys might know Trip Hawkins. He's the founder of EA Games. He's currently one of our advocates. He's telling the world about our games and giving us feedback on them, how to make them better. So these are the people that we work with. We've also presented at the Googleplex. We've presented with Apple headquarters to the heads of education there, heads of development there. We contact them every week, so we're doing quite well. And this is our kind of vision, really. Together, we can change education. This is what we want to do. It's not just about us. We're including teachers in this. We're including game developers in this, everyone around the world. And the most important thing, if you're going to take one thing away from this talk, currently we're a team of 37 people, and we're hiring. So if you're interested, there's Peter over there, if you don't want to speak English, or Jirka, who's just up there. Or obviously me, but it's a weekend and I guess you guys don't want to speak much English anymore, so there we go. So that's about Lipa Learning. Thank you very much. Okay, so if you have 1 more minute and 43 seconds, so you can dance or, yeah, or sing something. I could do an English lesson for them. We're hiring programmers, we're hiring game developers, graphics, everything. You name it. You name it, send me an application and we'll see what we can do. So, yeah. Specifically iOS developers. If anybody knows a very good iOS developer? I know some. Yeah, perfect. There we go, you see? It was worth coming. So, any other questions? No? Okay. Thank you, Ian. Thank you for English, at least one English presentation. Tak, další přichází Michal Acler, kterému ještě tady na podiu děkuju za grafiku k letošnímu MDF Campu. Všechny tady ty hezké rolapy, to je Michalova práce. A taky trička a vůbec. Půjde? Klikátko je tam. Martin už připravuje 5 minut slávy. Mikrofon je tady. Ahoj, já se jmenuji Michal a dneska vám budu povídat něco o tom, proč byste během vývoje neměli zapomenout na svoje uživatele. Podle mě každá dobrá aplikace by nějakým způsobem měla být pro člověka užitečná a usnadňovat mu život. Ovšem, když se podívám dneska na aplikační obchody, ať už je to Google Play nebo App Store, tak dost často tam nacházím aplikace, které mi moc nedávají smysl a osobně si říkám, jestli ti jejich autoři uvažují nad tím, kdo ty aplikace bude používat, jak je bude používat, k čemu je bude používat. Dost často mám pocit, že my jako vývojáři máme hodně zkreslený pohled na to, co lidi chtějí, co potřebují a jak vůbec vlastně běžný člověk funguje. Já si myslím, že dost často se nám stává to, že my se zamilujeme do nějakého řešení nebo do nějaké technologie. A tady v tom podle mě tkví podstatný problém, protože my bychom se měli zamilovat spíš do toho problému jako takového a potom bychom měli hledat nějaké řešení nebo nějaký ideální způsob, jak ten problém vyřešit. Já se dost často setkávám se spoustou českých i zahraničních firm, které jsou hodně technologicky vyspělí, dělají skvělé mobilní aplikace, ale nějakým způsobem v rámci toho vývoje zapomínají na to, že ty aplikace bude někdo používat, že úplně jim chybí nějaký uživatelský pohled a tady ty věci. Když koukám na ten proces toho vývoje jako takového, tak dost často u nich vidím to, že oni začínají nějakým zadáním, potom to dostane nějaký grafik, pak to dostane programátor, pak se to trošku možná i někdy otestuje, pak se to vydá
A pak ta aplikace buď uspěje, anebo ne. A já si myslím, že pokud ta aplikace má uspět, tak je potřeba, aby tam byl i nějaký uživatelský pohled, nebo nějaký kroky, který předchází právě té technologické části jako takové, ve které si ověříte tu ideu toho projektu nebo toho produktu, zjistíte, jestli vůbec ten trh tu danou myšlenku chce, jestli je vůbec schopný to přijmout, jestli ti uživatelé vůbec nějakou takovou věc chtějí. Když ji nechtějí, tak ta aplikace selže a takových příkladů nebo případů si myslím, že máme v historii relativně dost. Já nevím, kdo z vás zná třeba aplikaci Color. Ta měla podle mě všechny předpoklady pro to stát se hodně úspěšnou aplikací, ovšem po tom, co byla někdy v roce 2011 vydána, tak se zjistilo, že ten trh vůbec nestojí o to, co ta aplikace nabízí. Ona nabízela to, že vy jste mohli sdílet svoje fotky s úplně cizíma lidma, jenom na základě toho, že ti lidi byli někde blízko okolo vás. Jo? Takže ta myšlenka jako taková se vůbec neujala a já se domnívám, že je to právě z toho důvodu, že ti autoři té aplikace si vůbec neotestovali ten koncept nebo tu myšlenku jako takovou. Podle mě si myslím, že nesmíme v žádném případě nutit uživatele nějakým způsobem měnit nebo vytvářet nový mentální model. Mentální model to je nějaký způsob, jakým ten uživatel vnímá svět, jakým vnímá svoje problémy, jak vnímá všechny ty podněty. A třeba například Foursquare je případem toho, kdy ta aplikace nutí toho člověka vytvářet nějaký nový mentální model. Je to něco, co nemá nějakou reálnou vazbu, je to úplně něco nového. A naopak Instagram, aplikace, která vzala existující a prověřený koncepty, spojila několik činností, které ten člověk dělá do jedné aplikace a ta aplikace byla úspěšná už od začátku. Podle mě je potřeba, aby jsme ty aplikace testovali. Testovali je nejenom na konci, ale i v průběhu toho vývoje, na začátku, kdykoliv. Čím víc testů, tím je to podle mě lepší. Protože čím dřív odhalíte nějaký problém nebo nějakou chybu, tak tím levnější potom bude ta oprava, nebo tím levnější bude ta věc, než ji opravíte. Dost často se stává, že tým nebo firma stráví půl roku, rok na vývoji nějaké aplikace a až posléze provede nějaký základní uživatelský testy a zjistí, že ta aplikace vůbec nefunguje. Takže já radím testovat, co nejdřív to jde. Podle mě každý feedback se počítá, takže pokud můžete, hned zkoušejte získávat feedback na nějaký koncepty, na nějakou úvodní ideu, bavte se s těma lidma, pro který to děláte a snažte se získat nějakou zpětnou vazbu na tu vaši práci. Tady je třeba dát si pozor na to, co k vám bude přicházet od těch lidí, protože je třeba hledat nějaký vzory nebo paterny. Těsně to bylo. Těsně, ale o to lepší. Tak, už přichází pan Jiří Tulách a já mu přepínám slajdy. Seznamte se tím s mikrofonem. Dobrý večer všem, moje jméno je Jiří Tulach a jsem ze společnosti Position. Mým dnešním úkolem je představit vám naši technologii pro vývoj mobilních a webových aplikací. Její jméno je Control.cs. My tuto technologii vyvíjíme od roku 2008 a používáme ji pro vývoj všech našich aplikací. Před několika týdny jsme se rozhodli tuto technologii zveřejnit i na webových stránkách a dát ji k dispozici všem. To, co bych vám já tady dneska rád představil, je, jakým způsobem je možné technologii Control.cs použít pro vývoj mobilních aplikací. Vlastně bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem je možné tuto technologii použít pro vývoj aplikací, které budou běžet na všech zařízeních, ať už jde o desktop, mobilní telefon nebo tablet. Takových aplikací, které si poradí s jakoukoliv velikostí displeje, takových aplikací, které poběží online ve vašem webovém prohlížeči a takových aplikací, které můžete ovládat dotykem, ale stejně tak dobře budou fungovat s myší nebo i se stylusem. Takových aplikací, které můžete snadno lokalizovat do různých jazyků. Pokud použijete naši technologii Control.cs,
můžete vyrobit jedinou takovou aplikaci a zároveň splnit všechny tyto požadavky a nebudete muset dělat žádné kompromisy. Možná znáte různé frameworky, které mají nadstavby nebo rozšíření, které mají v přídomek mobile. V Control.cs nic takového není. Veškerá funkcionalita je k dispozici hned od začátku a pro všechny typy zařízení. Dotykové ovládání to je základ a proto je v Control.cs tato implementace integrovaná plně od začátku, a to včetně podpory gest. Další věc, kterou se musíte vypořádat při vývoji, jsou různě veliké displeje. Control.cs umí detekovat různé typy zařízení a na základě této detekce vy můžete navázat například změny uživatelského rozhraní, funkčnost aplikace, nebo dokonce můžete zajistit, aby některé části vašeho zdrojového kódu byly použité jenom pokud uživatel má daný typ zařízení. Zmínil jsem lokalizaci do různých jazyků. Lokalizace to je další věc, kterou Control.cs umí velice dobře. Můžete například definovat různé texty pro různé jazyky, ale můžete také definovat změny uživatelského rozhraní. Pokud se vám například text ve španělštině nevejde do popisu tlačítka, tak jednoduše toto tlačítko rozšíříte. Takže zmínil jsem lokalizaci do různých jazyků. Jak jste asi pochopili z názvu této přednášky, tak Control.cs je webová technologie, která vlastně pomocí které vyrábíte tu aplikaci. Nicméně při tom vývoji HTML nebo CSS nebudete téměř potřebovat. Můžete, vlastně celá ta aplikace, včetně uživatelského rozhraní, je napsaná přímo v JavaScriptu. To má své výhody a když se na to zvyknete, je to velmi, velmi užitečná a návyková věc. Pro vývoj aplikace můžete použít více jak 100 komponent, ze kterých můžete snadno skládat další komponenty. Pokud další věc, kterou Control.cs podporuje, je návrhový vzor model view model, který umožňuje oddělit návrh uživatelského rozhraní od vlastní funkčnosti aplikace. Pokud tedy pracujete ve větším týmu, může část vašeho týmu navrhovat komponenty, část vašeho týmu z těchto komponent skládat uživatelské rozhraní a část vašeho týmu programovat vlastní funkčnost aplikace. Nicméně Control.cs vás nenutí používat view modely nebo skládat komponenty, jenom na vás, jakou architekturu aplikace si zvolíte. V rámci omezeného času, který tady mám, tak bych ještě rád zmínil optimalizaci pro Apache Cordova. Apache Cordova je úžasná věc pro vytváření nativních aplikací, nicméně neřeší úplně všechny problémy. Pokud budete vyvíjet aplikaci pro Windows Phone nebo pro Windows 8, můžete narazit na nepříjemná překvapení. Pokud použijete naší technologii Control.cs, tak si mnoho starostí ušetříte. Pokud vás naše technologie zaujala, můžete se podívat na stránky control.cs.com, kde je nejenom popis té technologie, co umí, ale jsou tam i živé příklady, které můžete editovat a přímo na těch stránkách si vyzkoušet, jak technologie Control.cs funguje. Je tam online dokumentace, jsou tam uvedeny licenční podmínky. Děkuji. Tak, a už přichází z garáže nebo ze Silicon Valley Jaromír Lešo, uvidíme, odkud přichází dneska. Já už vám dám. Přicházím z hradu. Vás tu je ještě. A nespíte? Jste vzhůru? Super. Takže ahoj, já jsem Jarda. Já jako součást týmu MDOT, tak jsme před časem přišli na trh s aplikací, která umožňovala velice jednoduché vytváření webových stránek z mobilního telefonu, hlavně z iOS. V současné době ta aplikace funguje i na Android, ale to, o čem se tady dneska chceme bavit, je, co nás vlastně provázelo, co jsme tam zažili a jaké máme zkušenosti.
Měli jsme startup, což v České republice dost lidí bere v současné době už trošku jako sprosté slovo. Ono mezi námi i Češi v Americe, kteří mají startup, nemají moc dobrou pověst. My když jsme tam viděli některé lidi, kteří tam přijeli v rámci programu, v rámci startup yardu, tak se úplně nechovali tak, jak by se chovat měli. Jestli chcete ovšem podnikat a vyberete si nějakou cílovou oblast, konkrétně třeba Spojené státy, tak je strašně důležité se tam přestěhovat. Protože nemůžete prostě podnikat v České republice a dělat business ve Spojených státech. Musíte na to sehnat peníze, musíte se tam přestěhovat. A s tím samozřejmě vznikají strašně jakoby takový bloky. Chci se tam vůbec přestěhovat, chci tady nechat svoji rodinu, kde na to seženu peníze. Je tam strašně moc nejistot, se kterými musíte bojovat. Pokud vlastně děláte nějakou takovou firmu, tak ze začátku se rozmýšlíte, kam vlastně až chcete dojít a co je cílem té firmy. Chcete se dostat na burzu, nebo chcete, aby tu společnost někdo koupil, nebo jak. To samozřejmě nesmíte naplánovat dopředu, pokud tohle to plánujete, tak vám samozřejmě tenhle ten biznis nevyjde. Zrovna tak jako, když si budete chtít chránit svoje know-how. V Čechách se lidi strašně neradi baví o tom, co dělají a jak to dělají, kdežto v Americe všichni jsou rádi za jakékoliv postřehy a feedbacky, protože to posouvá jejich biznis dopředu. V Čechách, jak jsme viděli, tady vznikají takové malinký aplikace, spousta těch aplikací je úplně na nic. Za začátku, když se tady rozjížděl ten mobilní biznis, tak vznikalo spousta takových RSS čteček a úkolovníků. Já sám jsem jeden takový měl, Pavel, který byl s náma v týmu taky. To není dobrá cesta. Zrovna také není dobrá cesta kopírovat jiné věci, které už tady jsou. To znamená, že přišel Facebook, všichni dělali sociální aplikace, teďka přišlo Big Data, že my jsme tady dneska měli zástupce z Good Data a zase všichni dělají Big Data. To taky není úplně dobře. Měli byste vymyslet něco vlastního, něco inovativního, něco, co bude jenom vaše. Zrovna tak, jako jsme viděli na začátku žebříček nejúspěšnějších aplikací. Byly to povětšinou hry. Každý chce dělat hru, ale nebo podobné aplikace, ale zase dělejte něco nového, něco inovativního, zkuste třeba věci, které jsme viděli na začátku, zkuste se zaměřit i na hardware. Tak, tohleto je věc, která byla vlastně velice, velice inovativní, potom se na ní tak nějak jako zapomnělo, je to Litro. Letos vlastně Jason Rosenthal, CEO Litro, vlastně se stal šéfem a udělal z toho produkt, který je nesmírně zajímavý a který je právě o tom, o inovacích a o tom přinést do biznesu a do produktů něco nového. Tak, to je asi všechno. Já vám děkuji za pozornost a případně se uvidíme večer. Tak, Petr už si připravuje cedník, aby mohl nastoupit na stage. Tak, mám před sebou poslední lightning talk a tady budu chvilku protahovat čas, než se povede odpojit cedník. Povedlo se? Tak, už klikám. Tím jo. Haló. Tak můžu? Já bych chtěl navázat na svoji předešlou prezentaci. Pokud jste ji neviděli, tak pravděpodobně skončíte takhle. Pokud jste ji viděli, tak máte šanci na nesmrtelný život v Matrix. Ale protože jsme Češi, tak vždycky musíme myslet na zadní vrátka. Jo? Přece nesadíme všechno na jednu jedinou pilulku. Takže já jsem se proto začínal zajímat o světová náboženství a hledal jsem to, které by mělo podobně sexy afterlife experience. Jo? To je buzzword.
A musím říct, že jako Nirvana mě vůbec nezaujala, prostě to je nula od nuly pojde. Křesťanský nebe jako je podle mě nafouknutá bublina, jo? Protože všichni tam chtějí z těch křesťanů, ale nikdo vlastně neví, jak to tam vypadá. Jo? Chvilku jsem přemýšlel, že bych konvertoval na islám, protože přece jenom ty pany tam a tohleto, ale já jsem trošku srab, takže asi by ze mě nebyl dobrý džihadista. Ale nakonec jsem svoje náboženství našel a je to církev létajícího špagetového monstra. Jo, tato církev má rozhodně sexy afterlife experience, protože slibuje továrnu na striptérky a velký vulkán, kde se vaří pivo. Já jsem teda k výběru náboženství přistupoval podobně, jako když před volbama si vybírám politickou stranu. Takže první kritérium bylo, co mi ta strana dá, nebo to náboženství, a druhý kritérium bylo, jak sympatický je mi hlavní vůdce. A musím říct, že v některých těch náboženství vůbec nevíte, jak ten chlápek vypadá, jo? Takže to jsem rovnou škrtnul. Ale docela mě zaujal hinduismus, hlavně jak jsem programátor, tak se mi líbí ta možnost toho multitaskingu. Docela mě zaujal i Ashtar Sharan, protože jsem geek, takže mám docela rád bohy, který za sebou mají celou intergalaktickou flotilu. Ale teda bůh s největšíma koulema je rozhodně létající špagetové monstrum. Musím říct, že na náboženství mi vždycky vadil takový ten všeobecný bullshit, prostě to, že čtete ty svatý texty a vždycky tam jako je spousta kontradikcí a problémů. Je pravda, že Bible létajícího špagetového monstra má taky spoustu kontradikcí a někdy i očivných lží v sobě, jo? Ale ty tam umístilo špagetového monstrum záměrně, aby nás zmátlo, aby ověřilo, jestli jsme opravdu praví věřící. Stejně tak máte určitě pocit, že věda se dostala úplně do slepé uličky a že nedokáže furt vysvětlit, jak ta gravitace, silná, slabá interakce a nějaká ta teorie všeho, tak přitom je to tak jednoduché, prostě špagetové monstrum nás všechny drží na zemi prostě svými neviditelnými nudlovitými chapadly. Pokud ještě nejste pořád rozhodnuti, že tohle je to pravé náboženství, tak vám musím říct, že základem církve létajícího špagetového monstra je, že jsme za všechno dobré a proti všemu špatnému. Takže s tím snad pro Boha nemůžete mít už žádný problém a doufám, že ještě dneska vás konvertuju. Dlouho jsem si říkal, že ten svět je opravdu takové jako smutné místo, plné násilí, zvířátka tady trpí a tak dále. A říkal jsem si, jak ty dokonalé božské bytosti mohly stvořit takhle nedokonalý svět. Ta odpověď je, že špagetové monstrum stvořilo svět opilé. A když si tuto jednoduchou pravdu uvědomíte, tak najednou úplně všechny věci tady kolem prostě začnou dávat smysl. Takže já jsem takhle prozřel. A chci se s váma o to podělit, takže zakládám pobočku Pastafariánů. Možná si říkáte, proč takovouhle věc institucionalizovat. Protože přece špagetové monstrum žije v našich srdcích, že jo? Ale ten důvod je, že chceme mít stejná práva jako ostatní příslušníci mainstream náboženství. Chceme taky se fotit s naší svatou pokrývkou hlavy na všechny ty oficiální dokumenty. Chceme, aby nás oddávali ne politici nebo dogmatici, ale třeba někdo, kdo nás zná. A hlavně, nechceme už vyplňovat Jedi na ty dotazníky, protože je to shodou okolností registrovaná známka George Lucase, takže vás se vám pak můžou ozvat právníci, ale chceme tam mít naší kolonku, která přesně vystihuje náš světonázor, a to je církev létajícího špagetového monstra. Takže já tady mám dotazníky a stavte se za mnou na afterparty se přidat k nám, protože myslím, že stačí 300 podpisů, abychom mohli tuhle církev registrovat v České republice. Děkuji. Ani nevím, jak se mi to stalo, už mě konvertovali.